Tady je to. Ale nemá tam žádný. No, má to dobře. To a fit. O, tady to je nějaký velký. 5 a 4. A je tady nějaká odpověď? No není, ale je to dobře. A někdo to tady takhle zaoblokoval a tady zakolečkoval. No, to je dobře. Já to musím udělat tady. To a fit. Dobře, 2. Já mám vlastně udělat 2. 1 a 2 osy. 1 a 2. Ne, udělej jenom jeden, ať se mi to neplete pak. Posled do ničeho. No to není, tady je další půlka. Cože? Já jsem se asi zbubnu. 54. Samý jedničky. To nejsou jedničky, to je jenom jeden příklad. No. A tady byl ještě špatný příklad, že tam nebyla žádný napsaný, že tam nebylo 5 a 4. Takže to bylo špatný. No jeden to má špatně, no. Tak vím si tady další hromádku. A co, Nikol, vede si u tebe dobře? Co? Nikol se u mě nevede, Nikol už je na vysoké škole. Cože? No, to už je přece na právech. Já to vůbec nevím. No. No, už jsem myslela, že ten pavián někam odešel a on je tady. Neruš. 5 a 4. Neruš. A Voušek tady opravuje písemky. No, a to já stejně zničím. Tady? A pak si vezmeš zase do školy. No pak tam ještě napíšeme známky a tak. No, já jsem si myslela, že si jeden tady asi nechám, víš. No to ti nemůžu nechat, to by ty děti plakaly, že nedostali písemku. Nebo by neplakali, ale reklamovali by to. To nemůže paní učitelka rozdávat jejich písemky. A potom ještě známky. Tady je to. Mlč ty zvoune! Počkej, polednice na tebe přijde. Přijde na tebe polednice, he? Jak to, že se nebojíš polednice? Víš, jak to je? O berličce, hnáty křivé, hlas vichřice podobá. Ta si tě odnese. Ty si budeš zlobit. No, to je špatně. To je špatně. Tam udělej křížek. Už je zničená. Kdo je zničený? Ta lednice už je
železnici na to. Ne lednice, polednice, ta chodí v poledne. Jediný tvý štěstí je, že už je odpoledne. Zničená. Není zničená, ale už je popolední. Dobře. Tak. No, to je špatně. Tady je 34 a ne 54. Tak křížek. No, ale to je dobře. 0 se nepočítá, víš, když je na začátku. Něco jiného, když je na konci.